Festival startuje dneska večírkem pro nedočkavé. To je taková klasická věc, kterou děláme pravidelně, protože jsme zjistili, že i když vlastně připravujeme festival od nějakého data, tak stejně část lidí přijede už den dopředu a chce se ubytovat a trošku nějak jako aklimatizovat v areálu, tak jim děláme takový menší program, ale bude hrát jenom jedna z menších stagí a bude otevřena jenom část areálu. Ty správný data festivalu jsou 4. a 6. července, takže začínáme ve středu. Ve středu tady budou jako hlavní kapely například Vaccines, nebo Cooks, nebo Enter Shikari. Z české domácí scény tady budou třeba Tři sestry, Vypsaná fixa, Horký žeslíže ze Slovenska, takže to bude ten úvodní den. Ve čtvrtek pak je řeknu takový hlavní den, to tady máme toho největšího headlinera, co jsou The Prodigy, kteří už tady v Hradci dvakrát hráli na festivalu Rock for People, takže je přivítáme po třetí. A naposledy to bylo v roce 2012, takže se těšíme, co tady předvedou, protože to jejich první vystoupení to bylo úplně famózní, takže doufám, že to bude zase tak dobrý. Ve čtvrtek tady proběhne i vlastně taková vzpomínka třeba na Radima Hladíka, který zemřel před 2 lety, vynikající kytarista, zakladatel Blue Effectu, přijedou mu vzdát hold muzikanti například z Lucie, David Koller nebo Michal Dvořák, nebo například Lenka Dusilová. No a v pátek to bude hlavně takový rockový den, to přijede velká dánská kapela Volbeat jako headliner, to je kapela, která v Německu běžně headlinuje festivaly po boku Guns N' Roses nebo Foo Fighters, a k tomu tady vystoupí třeba oblíbení Skillet nebo němečtí Beatsteaks. Na základě zkušeností z minulých ročníků, tak můžeme říci, že festival Rock for People z našeho pohledu je spíše klidnějším festivalem. Naším primárním cílem je zajistit bezpečnost účastníků festivalu především vně areálu. Na tomto úkolu spolupracujeme jednak se složkami IZS, ale zároveň i například s městskou policií Hradec Králové, která svými hlídkami zajisté podpoří výkon služby i našich policistů, neboť na základě dlouhodobé zkušenosti tato spolupráce je na vysoké úrovni. Thank you.